Hayır. Ja. Je Kunda sem? No. Kunda tam sem? Aligátor. Bych vás chtěl poprosit. Jděte se vyšlechtit. Sakra do prdínka. Do prdele. Kreteň. Latrino. Ano. My European dream does not include the steak panda zakomplexovaných idiotů. Mission, which looks like a bubble bum and tastes like a bubble bum. Přivezli počítač. A já jsem si otevřel... To jděte do prdele. Bubble, bubble, bum, bum. Bubble, bubble, bum, bum. Vládám si, že pan premiér Babiš to se valí mou. Hovno. Notabene. Ano. Kampaň. Ano. Když si chci ověřit, že někdo je ještě blbější než já, a já, když někdy pochybuji o své inteligenci, spustím počítač. Maj? Ta přehlídka nádherných vlbců mě vždycky tak dokonale pobaví, že mám minimálně na dva dny vystaráno.